Některé notebooky mají klávesu pro vypnutí počítače, nebezpečně blízko kláves třeba Delete nebo Backspace, jak to vidíte tady na obrázku. Potom se může stát, že když píšete na počítači a chcete něco smazat, tak si ho třeba omylem vypnete nebo ho omylem přepnete do režimu spánku. Ve Windows si to můžete snadno změnit. Takže když máte takovýhle problém, stačí do ovládacích panelů, tady dáme Hardware a zvuk, a tady v možnostech napájení je změnit akce tlačítek napájení. Tady si můžete zvolit, co se má stát. Tak třeba u toho notebooku by možná mohlo být praktické zvolit neprovádět žádnou akci. V tom případě byste potom museli počítač vypínat z nabídky Start. A nebo dát vypnout display. Třeba, aby se vám nevypnul počítač. Doporučuji si to vyzkoušet, co vám bude nejvíce vyhovovat a nastavit si to podle vlastních potřeb.